Godzilla vs. Kong New Empire. Film, který mě donutil zažít integrovanou dopravu v Praze. Ale aby byl zase upřímnej, stálo to za to. Ten film na první pohled vypadající jako nějaký další obyčejný biják mezi obří opičkou a atomovou ještěrkou je fakt něco. A myslím to v dobrém slova smyslu. Jelikož film předčil všechna má očekávání. První věc, co bych chtěl tak zmínit, tak asi rozhodně osvětlení a celkově ty barvy, protože tenhle ten film si s tím neskutečně pohrál. Fakt je to... Možná bych to snad srovnával i s Godzilla vs. Kong, tím remakem, který vyšel před pár lety a je to hodně na podobný úrovni a hodně se mi to líbí. Je to celkově barevnější, hustější a taky s tím ty momenty vypadají dobře, takže to je fakt jako věc, kterou bych chtěl vypíchnout. Jenom pro upřesnění, proč vlastně zmiňuji jenom to osvětlení, pokud si vzpomínáte, když jste třeba viděli poprvé Godzilla 2014, tak tam byl problém, že ty scény byly jako o dost tmavší a nebylo toho tam tak dost vidět, takže proto to zmiňuji. A hlavní důvod, proč tohleto video natáčím, jsou ty příšery ve filmu. Jo, trošičku si chci o nich pokecat. Nechci se přímo zaměřovat jako na úplně všechny příšery, co ve filmu byly, ale spíš takový ty trošičku zajímavý, nebo aspoň nějak jako klíčový k příběhu. No asi se chápeme, jdem na to. Takže nějaký první kaiju, kterým bych začal, tak je Scala, já nevím, jo, ale vypadá to nějak takhle a v podstatě ve filmu je jen proto, aby ho Godzilla totálně rozmrdala do sraček. Poté tu máme ještě jednoho titána, který se jmenuje Tiamat, vypadá nějak takhle a ten skončí, no... Ale, žádný spěch. Nemusíme říct, že jeho smrt byla zcela zbytečná. Díky tomu, že ho Godzilla zabije, tak získá takovouhle krásnou růžovo-fialovou barvu. A upřímně je to lepší než ta modrá. Dobře, jako na další věc bych se vrhnul na hlavní dva záporáky tohohle filmu. Vlastně on je svým způsobem jenom jeden, toho druhýho vládá. No to je jedno. Takže, dva hlavní záporáci filmu. Scar King a Shimu. Takže nejdřív bych začal asi Scar Kingem. Upřímně vám řeknu, že i přesto, že nemám rád úplně takovýhle titány, co vypadají jako lidoopové na steroidech, tak upřímně Scar King vypadá docela cool. A upřímně i jeho zbraň je docela cool. Jako, kdo by nechtěl mít obří prostě bič z kostí, který používá jak na svýho velkýho bílýho otroka, tak i na svý černý otrok... Moment. Jak Scar King v tomhletom filmu má svůj celý takovej kmen těch obřích lidoopů, někde ještě víc dutý v zemi, takže ano, jako v podzemí, už v podzemí, takže super. Jak jsem říkal, tak má ještě jako takovýho otroka Shimu a to je, co nám je řečeno, potvora, co vytvořila poslední dobu ledu. Ještě k soubojům titánů v tomhle filmu, tak ty jsou tady taky neskutečně dobrý, jenom u finálního souboje, tak tam vidím takový menší problém, že v té první části, kdy Godzilla a Kong bojují proti Scar Kingovi a Shimu v té dutý zemi, tak ta kamera je hrozně taková chaotická, lítá sem a tam, nevíte prostě občas, co se děje, ale zároveň to asi tak má být, já nevím. A ještě jedna věc k finálnímu fightu, tak upřímně, kdybych ho měl porovnávat s finálním fightem ve filmu Godzilla vs. Kong, kde Godzilla a Kong jdou proti Mechagodzilla, tak upřímně ten fight s tou Mechagodzillou mi přišel takovej jako lepší, víc takový procítěnej. Nevím, ale je to takový na podobné úrovni. A abych jeden fight nevynechal, tak ještě se tady utká Kong přímo se Scar Kingem v takovém
v takovém menším jako gladiátorském koloseu v té dutý zemi, kde Scar King má takovýto svoje království menší. A upřímně ten fighter docela jako je fakt dobrý, hlavně potom, kdy Kong dostane docela na prdel od Shimu a asi tak a díky tomu získá tu svoji mechanickou ruku. Kde jsem to už jenom viděl? Každopádně jsme už na konci videa, takže doufám, že jste si těch 5 minut užili a pokud se vám to teda líbilo, můžete tady dát like a odběr. Jupi, potěší mě to upřímně. A taky mi to trošičku pomůže. A no, já se jdu něčeho napít. Tak zatím, čau.